Inženýra Hanáka sem k mikrofonu a současně prosím pana náměstka Pospíšila a pana inženýra Šmída, aby se rovněž nachystali k případným otázkám a odpovědím. Pane inženýre, vítám vás tady, abyste vědělo, co se jedná. My jsme byli seznámeni s tím, že bylo, omlouvám se ještě jednou, nejprve za domluvu na 4 hodiny, posléze odvolání a posléze znovu pozvání na 5 hodin a nedodržení času ani 5 hodin. Chtěli bychom se dneska hlavně bavit o tom, že rozhodnutím soudu bylo zrušeno usnesení valné hromady z roku 2006 o pronájmu Veolii. Co k tomu vedlo a jaké eventuálně mohou být následky, nebo jaké to má výhody, nevýhody, jak dalece to, co následovalo po v podstatě zneplatnění valné hromady, jaké to může mít teoretické důsledky. Já bych asi... Bohužel bude to velice krátké z jednoho důvodu. Rozsudek nebyl vydán, zatím jsme ho nečetli. To není celé znění toho, to jenom, že to je. Já jsem ho ještě do ruky nedostal, tak. A tím pádem se nemůžu vyjadřovat k něčemu, co jsem neprostudoval, že? A představenstvo udělalo jedinou věc, že tedy pověřilo právníka společnosti, ať rozsudek prostuduje a podá odvolání. To je zatím všecko, co já vím tady k tomuto. No a důvod tady tohoto postupu byl ten, protože obdrželi jsme ze začátku jako zadlužená společnost celkem 230 milionů, dá se říct v tvrdých, jak se říká, na dřevo v hotovosti, které se za dobu smlouvy ztratí do nuly. Momentálně ještě dlužíme 150 milionů korun, tato suma se samozřejmě s časem zmenšuje, že a to byl důvod, proč představenstvo zažádalo právníka, aby po prostudování podal odvolání, protože tím šetříme společnosti peníze. To je všecko, co já k tomu můžu říct, víc nevím. Až si to prostuduju, tak děkuji za to, že mě to dal tady pan inženýr a nevím, kde se k tomu dostal, protože já jsem to chtěl po právníkovi a ten říkal, že komplexní vyhodnocení rozsudku od soudkyně bude za zhruba 30 dnů. No. Já bych navrhovala, aby paní zapisovatelka nazvala tento bod, já nevím, za 3. Skončili jsme 3.9, tak 3.9.1 by bylo možné se hlásit do diskuze. Protože jinak se těžko budeme moct. Záležitosti VAKu. Jinak nás ten program nepustí. Já nevím, co bych měl dál říct, protože... Moment, jenom... Tak prosím, pan inženýr Kapounek, jestli jsem se dívala, pardon. Já nejsem inženýr, ale děkuju. Já bych měl dotaz na pana Hanáka. Pane Hanák, co vás vede k tomu odvolávat se proti rozsudku, který jste nečetl? Co mě vede k tomu? Mě vede k tomu, že pokud by skutečně ta smlouva byla rychle zrušená, tak opravdu máme tam ten 100 milionový jasný dluh za peníze, které jsme dostali, jak se říká, na tvrdo, na dřevo. A každá doba snižuje tento dluh, který bychom byli samozřejmě povinni okamžitě zaplatit. Všecko. Takže důvody soudu vás nezajímají, proč to zrušil? Důvody soudu mě zajímají a zajímá mě na nich hlavně to, že samozřejmě jednou jsem u toho soudu taky byl, že nikomu nevznikla žádná škoda, to je první věc, a nikde se to ani neobjeví, ani koruna. A druhá věc, ten malý akcionář, který nás žaloval, vlastní 92 akcií, které v té době měly hodnotu asi no čtvrtinu z toho, asi 20 tisíc, a dneska ty jeho akcie mají hodnotu asi 35-36 tisíc. Takže jich ta hodnota narostla, abych byl konkrétní, hodnota akcie, což je základní ukazatel pro
akciové společnosti vzrostla z přibližně 100, 250 korun v roce 2002 na dnešních 455 korun. Takže akcionářům všem jsme podstatně zvýšili jejich majetek. Děkuji, doplní pan náměstek Pospíšil. Můžu ještě? Klidně. On jenom doplní to, co já bych chtěl poprosit ještě, jestli byste uvedl jména, kdo z představenstva teda hlasoval pro to zadat právníkovi úkol se odvolat. Hlasovali všichni pro, můžu říct. Jednohlasně, ale jednomyslně. Právě proto, že umí počítat a ví, že tady jde o peníze a hlídáme každou korunu. Já bych jenom doplnil tady ty sugestivní dotazy, které má pan Kapounek, kdo hlasoval, nehlasoval. Já se k tomu hlásím, protože čísla jsou jasná. A já jenom tady mám také to, co jsme probírali s naším právníkem, který hodnotí tu situaci v tuto chvíli, ale ještě nemá samozřejmě ten celý rozsudek a právní rozbor, ale tak, jak to posuzuje, tak sám říká, že soud se vůbec nevypořádal s našimi důkazy a věc právně neposoudil, dal jen na znalecké posudky a tím nepostupoval ústavně. Takže i z toho důvodu prostě zastupitel, představenstvo se rozhodlo, jakmile budeme mít k dispozici rozsudek, tak samozřejmě budeme nějakým způsobem konat. No a já bych tady ještě něco řekl k těm posudkům. Tady k paní inženýrce Neislerové, já nevím, kde, já ji neznám, je zřejmě výbornou ekonomkou, protože nenapadala hospodářství, ale chtěla se dostat k technické podstatě, no, tady toho, tak můžu říct k tomu jednomu posudku. Ten byl na žalobu na posuzovatele a řeknu přesné číslo. Spočítal nám tam potřebu podle, protože to je všecko samozřejmě hlídané a řízené, existuje takzvaný prvkuc, plán rozvoje vodovodu kanalizací Olomouckého území Olomouckého kraje, že? No a na základě tohoto nám tehdejší posuzovatel spočítal 9x větší potřebu proti reálu, proti tomu, co tam bylo uvedeno, čili uvedl naprostý nesmysl, že? No a ti dotyční to honem rychle stáhli a protože to bylo opravdu na odebrání licence, tak to prohlásili, že za to může jeden jejich pracovník, který byl ve výpovědi, možná chtěli společnost poškodit, to my nevíme a samozřejmě jsme potom nepátrali, tak tento posudek rychle stáhli a můžu tady paní inženýrku ubezpečit, že v tak dobrém stavu ta infrastruktura byla naposledy v roce 1906, když byla znovu udělaná. Já bych toho využil, ptala se tam na ztrátu vody, ta je tak malá, že my už vůbec ani nepotřebujeme hlídat, je tam rozdíl mezi fakturovanou a čerpanou vodou, ale to je voda technologická, protože jistě víte, že se musí zdroje proplachovat, potrubí čistit, kanalizační čistit, že? Čili tu vodu pokud je tam nějaký rozdíl, tak tu vodu spotřebováváme za účelem tady, dá se říct, technologickým, včetně čistírny. Ano. Jestli vás tady mohu poprosit, abyste mi na ty stejné dotazy, které jsem posílala podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, vám přeposlala a byl byste tak velmi hodný, to, co nám tady říkáte do mikrofonu, abyste mi odpověděl písemně. No já na to můžu říct jednu věc. Děkuji. Není ani tak velký problém odpověď. Na nás teda 106 neplatí, my nepodléháme. Já vím, proto vás prosím, pod 106 takhle asi, ale já bych se na to, tam jsou dvě věci. Za prvé nevím, k čemu by vám to bylo, protože dobře víte, že některé údaje o vodě, kde co je, se bohužel nesmí dávat na veřejnost, že? Tak jak bohužel, když jdete dneska na Pražský hrad, tak se musíte zout, jestli nemáte výbušninu v botě, tak byste tam musela podepsat mlčenlivost. To je první věc. Jo, já to ráda podepíšu, mě jenom překvapilo, že takové vás strategické věci nezná ani vedení města, tak proto. A druhá, no právě z těchto důvodů, o kterých jsem hovořil, že tak, a je tady ještě teda jedna věc, vy jste vyžádala poměrně podrobnou technickou zprávu,
které my si dáváme zpracovávat v podstatě externě, protože bychom neuživili jednoho člověka, aby tohle trvale dělal. A navíc potřebujeme objektivní údaje i pro rezort a podobně, protože ze zákona musíme mít desetiletý plán obnovy infrastruktury a tohle je základ. A ona by takto zpracovaná zpráva vyšla, protože víme, kolik platíme, někde mezi 30-40 tisíci, a my bychom byli ze zákona tazateli povinni to prostě přefakturovat, když to tak řeknu obyčejně, že? Ale já jsem tady už několikrát říkal, jsem ochoten přijít do klubu, kde je možný se bavit, že tady už mě utekly 3 minuty. Paní primátorka už mě mockrát napomínala posledně a nemíním to tady překračovat. Znovu opakuju, kdykoliv přijdu do klubu, když budete chtít, můžeme tam probrat všecko podrobně. A já některé ty papíry budu mít v ruce a tam už se povídá lépe. Nehledit tedy na další paragraf, zastupitelstvo je v postavení akcionáře a já musím zabezpečovat tak, aby všichni akcionáři měli stejné rovnocenné informace, že? To znamená, to jsou informace dostupné na veřejných sítích. Děkuji. Jestli se můžu zeptat jenom naposledy, proč nebylo zastupitelstvo informováno, že od roku 2006 probíhá soudní řízení? Já si myslím, že to nikdo z nás nevěděl. Když jsme majoritním akcionářem, nebo... No, hovořilo se o tom na valných hromadách a tam jsou akcionáři, no. Kdo tam chce být. Pan Kapounek, technická, prosím. Já bych chtěl pouze pana Hnáka upozornit, že jakákoliv informace, kterou nám tady teď řekne, je dostupná všem akcionářům, protože toto je veřejný přenos. Takže nic z toho, co nám řeknete, tady není zvýhodňování akcionáře. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.